Ahoj přátelé, já vás vítám u dalšího videa, dneska zase na hru Last Epoch. Jako tradičně, tak nám vývojáři vydali další patch notes před spuštěním 21. února 2024 do plné verze. Dnešní blok, dnešní patch notes se věnuje novým itemům a novým affixům, který se na nich můžou objevovat. No a tenhle ten patch note je opravdu obrovský. Máme tady strašně moc nových předmětů, jako based typů předmětů, nových typů brnění, nových typů rukavic, opasků, bod a všeho možného. Potom tady samozřejmě máme i nový afixy, který se na nich přímo zobrazují a myslím si, že tahle itemizace je opravdu next level. Máme tady taky nové uniky. A spoustu dalších a dalších věcí, takže my s to v dnešním videu všechno společně projdeme, ukážeme a pořádně si na to zareagujeme. Teď už pojďme na to. Pokud se vám líbí moje práce, rozhodně můžete nechat like na tomhle s tom videu. Podívejte se na výhody pro členy a třeba napište komentář, jak se těšíte na Last Epoch. Taky jsem vám chtěl říct, že na Discordu už se nás pěkně začíná sbírat a máme tam pěkných pár desítek lidí na Last Epoch a asi 2000 lidí na RPG hry, takže se přidejte. Teďka už bez dalšího kecání pojďme na to. Máme tady takový úvodní článek, kde nám teda potvrzou, že už příští týden, ve středu konkrétně, se můžeme těšit na všechny tyhle ty informace, které jsme si už natáčeli a na ty, které ještě budeme, ve hře přímo ke spuštění. A teďka, pojďme se přesunout. Máme tady new item basis. Pro úplný nováčky, co to znamená? Item base to neznamená jenom základ předmětu, že byste měli rukavice, potom boty, opasky a tak dále. Znamená to i pro v podstatě ten druh toho toho vlastně toho druhu. Nevím, jak bych to vlastně popsal úplně moc logicky, ale máte prostě rukavice třeba kožený a máte rukavice třeba kroužkový a plátový, ale pořád to jsou rukavice. Ale každý vlastně ten, ten, předmět dává trošku jiný bonus, protože logicky, když si to vezmete na jakýkoliv pravidla DND nebo čehokoliv, tak prostě kožený boty třeba nebo rukavice přidávají spíš něco čarodějovi, plátovky třeba spíš něco vodyorovi a tak dále. Takže se tam liší ten základní vlastně afix na tom předmětu. No a stejně tak je to v těch RPG hrách a stejně tak je to i tady v Last epoku, takže to je jenom tak úplně v obšírně pro ty začátečníky. Když se podíváme tady na nový item basis pro boty, tak tady máme konkrétně Citadel boty a Vanguard boty. Tohle to jsou boty, které se budou objevovat v endgameových oblastech, takže z nějakých už spíše map, z jakoby z monolitů nebo něčeho podobného. A můžete se mrknout, že ty boty jsou právě zajímavý v tom, jaký mají ty základní afixy. Takže ne to, co je tam přiřazený až posléze pomocí toho craftingu, ale to, s čím ty boty začínají, takže to předtím, než se tam něco narluje. Můžeme se mrknout, že teda oboje dvoty, dvoje boty mají nějaký armory a už tady si můžete všimnout, že ty boty jsou určený trošičku pro jiný klásy. Zatímco to, že tady je to víc do defenzivy, tak tady je ty defenzivy míň, tady je víc uh, nějakého třeba moment speedu, takže tady se to spíš bude používat na nějaký čarodě nebo třeba na nějaký ty rogunky a tak podobně. A tady už nám to přesně definuje ten předmět, že přidávají haste ty boty, takže jsou vhodný právě pro roguny a už máme vlastně tu itemizaci spojenou prostě s klásou, i když nejsou výhradně nošený jenom na tu klásu. Ale tohle to je právě to, co chybí v tom Diablo 4, že ta itemizace není konkrétní na ty konkrétní klásy. Tady si můžete všimnout, že toho moment speedu je trošku míň a zároveň místo toho, aby tam byl ten haste, tak je tam je redukovaný bonus damage, který přijímáte z critical strikeů, takže je zjevný, že tohle to jsou boty pro druida nebo sentinela nebo prostě nějaký klásy, který jsou spíše na close a více na ty defenzivní statistiky. Pojďme se podívat dál. Máme tady glavky neboli rukavice. Ty dostanou do hry tři nový bases, takže tři typy těchto těch zase a druhů, jo, koženky, kroužkovky, nevím, jak bych to měl ale asi mě chápete. Máme tady konkrétně ukázaný dvoje, a ještě je tady napsaný, že dostanou každá z nich jakoby tři nějaký jiný už existující implicitní afixy. Tohle je docela důležitý, protože to jsem na začátku neřekl u těch bod. Tyhle ty afixy, které jsou tady v základu, tak jak jsem to popisoval, to je správně, ale říká se jim v této hře implicitní afixy. To znamená, jak jsem říkal, že jsou neměný a můžete se s tím setkat právě hodně ve hře, v tradingu a tak dále, že prostě implicit afix jsou právě tyhle ty před těma, než se tam přidávají takový ty random narolovaný. Ty implicitní afixy jsou standardně ve hře neměný a právě to definuje tu itemizaci. A to je právě taky to, co je správně na té hře, jak by to mělo být i v tom Diablu, aby to vždycky mělo nějaký ty implicitní afixy. To, co ten item definuje, že je právě pro jednu klásu, pro druhou, pro ten build, pro ten druhý build a tak dále. To, co je tady důležitý, tak existuje samozřejmě způsob, a že i tyhle ty implicitní afixy mají nějakou možnost rolu. Vidíte, že třeba tenhle ten cooldown recovery na těch rukavkách, tak se může narolovat mezi 6 a 12%. To se roluje úplně stejně jako ty ostatní afixy, ale s tím, že tyhle ty jsou garantovaný, zatímco ty ostatní na tom předmětu už padají náhodný. To ale se dokonce dá změnit, a když vám tenhle předmět naroluje třeba ze špatnýma rolama těchto základních afixů. Takže řekněme, že třeba vám tady spadne 58 a tady 6% a spadnou vám na tom nějaký super dobrý ty přidaný afixy, takzvaný prostě suffixy a tak dále, tak samozřejmě ten předmět může, můžete i trošku upravit a můžete upravit pomocí run of shaping, o tom máme video, takže to vás jenom takhle upozorňuje, se podíváte na to video o craftingu, protože potom pomocí toho run of shaping jste schopný přerolovat tyhle ty základní staty, pokud by vám tam narolovali špatně. Ten run of shaping není úplně ideální, často prostě ten výsledek je spíš horší než lepší, ale dá se to taky upravovat. To, co jsem tady ale chtěl ukázat, tak jsou hlavně ty rukavky, jenom jsem to tak spojil zase s nějakou poučnou věcí. A můžete se podívat, že nám přidali teda tady dvoje rukavky v podstatě pro kástry. Tenhle ten totiž snižuje cooldown recovery speed, takže redukování cooldownu. A tenhle ty rukavky nám přidávají manu a přidávají nám increased mana region. Což je naprosto paráda, protože s tím jsem měl přesně vždycky problém, když jsem hrál Castra do toho 50. levelu. Takže tohle to je naprostá pecka, že to budou mít v baseu tyhle ty rukavky. Co se týká u opasků, tak tady nám vývojáři píšou, že opasky celkově byly jako špatný, že nabízely právě špatný ty varianty v těch base itemech, takže nám přidali tady zase čtyři nějaké varianty se čtyřma nějakýma existujícíma změněnýma vlastně implicitníma těma afixama, který tam na ně dali. A můžete se mrknout na tři z nich tady, kde vidíme nějaký divine girdle, Pretorian Belt a Chain Belt. Takže tady vidíte, že tenhle ten nám přidává Potion Sloty a Moment Speed, což je naprosto paráda třeba právě pro nějaký Roguny nebo cokoliv, co vlastně jako využívá Moment Speed, takže parádička. Tady Pretorian Belt, který se soustředí právě na Armory, takže přežívání a zase Potion Sloty. A potom tady máme Ward uh, DK Threshold, což je super pro castery. Takže vlastně pro každou klásu nám tady udělali nějaký opasek, který můžeme využívat. Teď už se dostáváme do zajímavějších vod, protože tady máme helmy. A helmy jsou zajímavý v tom, že tady už nám vývojáři vymysleli nějaký úplně nový, právě ty implicitní afixy. U všech těch předmětů nahoře to byly prostě některý už z těch existujících přidaný vlastně na nový předměty, jo, jakoby s novýma bejzama, ale tady nám dokonce vymysleli úplně nový staty. Takže tady například Tyrant Crow a nám přidává 1,6 of elemental damage, že se jakoby kradete od nepřátelů jako životy. Takže když prostě jste caster a používá třeba nějaký ohnivý bleskový ledový kouzla, tak si prostě léčíte zpátky nějaký životy. Potom tady máme Blood Visage, ta nám zvyšuje Increase Damage Over Time a zároveň Increase Bleed Duration, takže damage třeba s různýma jedema, krvácení a tak dále a zároveň trvání celkově jakoby krvácení, tady ještě dalších 15%. No a potom tady máme Necropolis Helm a tady máme 134 World DK Threshold, což už je existující a tady máme novej 6 word Gain on Kill, takže když někoho zabijete, tak dostanete štítu jakoby a pro čarodě, takže taky super nové vlastně a které můžete hledat přímo takhle implicitní na těch předmětech. Pojďme se přesunout dál, máme tady nový item basis pro brnění, tady Apocalypse Plate, kde si můžete všimnout, že armor, stun avoidance, takže vyhýbání se zastavení a potom 22% zvýšený eco damage, když se skill eco ne, takže taky parádička defenzivní varianta pro nějaké třeba tanky. Potom tady máme Beast Mail, podstatně méně armorů, 7% zvýšený moment speed, takže rychlost pohybu a 16% health regen, paráda pro nějaký rogunky a Coven Ropes, 83 armor, 10% 20% zvýšený Caspi, takže rychlost útočení prostě pomocí kouzel, vyvolávání kouzel a tak dále, a 24% zvýšený mana regen. Takže opět zase parádní varianta, kde máme prostě ten mana regen, který osobně fakt mám rád na těch předmětech. Tak, to by byly samozřejmě item basis a tomu implicitní afixy, které se měnily a nějaký, který se přidávaly. Teďka tady máme ale další velkou věc, protože tady nám ten update ani náhodou nekončí a to jsou nový afixy. Afixy už jsou právě ty jednotlivý staty, které se rolují na ty předměty potom, až vlastně ten předmět a se mu narolují vlastně ty základní, který má vždycky stanovený, tak potom se vždycky dole přidávají nějaký další afixy, to znáte, a ty se potom dají kraftit pomocí Forge a tak podobně, máme na to ten tutoriál. Tady těch nám přichází spousta nových. máme tady a 12 nových General Weapon Affixes, takže pro zbraně. A spousta nějakých dalších jako klás dostane nějaký nový a update nutý skilly a taky nám tady přidávají 33 nových idolů, body armorů, helm a relic affixů, který se dají najít vlastně last Takže, co je na tom paráda? Znamená to, že tady dostaneme ještě dalších 33 plus 12, takže nějakých, kdybych to jako sečetl, 45 nových affixů, který se dá celkově najít na různých předmětech. Pojďme se na to podívat. Máme tady úplně, tady, jak jsem říkal, nějaký nový afixy. Konkrétně tady máme ukázku dvou různých typů. Tím prvním je tady minion spell damage a minion bow damage. Takže pokud se soustředíte na vyvolávání, tak celkově vývojáři chcou hodně právě posilovat affixy, které na předmětech můžete hledat. Takže summoning v této sezóně bude podle mě dost brutální. Protože pokud jste třeba viděli videjko, který vydával tuším teďka Zizarian, tak tam dělal nádherný starter build, kde může můžete vlastně hrát druida na totemansra, který vyvolává jenom totemy a totemy v té hře se dají i na ně vlastně dávat jako efekty, že se počítají jako miniony. Takže to je potom jako s těma těma novýma a to bude brutální, protože tam budete mít extrémní množství předmětů nových, který vás strašně moc posílej. Takže tady se můžete podívat teda na jeden a tady druhý 13% fyzické penetrace pro vás jako postavu a k tomu zároveň 13% minion fyzické penetrace, takže zároveň jako vaši minioni mají taky prostě penetraci. Stejně jako v každé hře, tak některé ty afixy jsou určené jenom pro třeba některé klásy. Takže potom, když hledáte nějaký předmět, který třeba spadne jenom vám na té postavě, tak je prostě vhodný jenom pro tenhle ten typ postavy, pro čaroděje, pro rogunku nebo pro něco podobného. Stejně tak to funguje tady a dokonce nám přidávají nějaký nový. Takže se můžeme podívat i na to. Máme tady Warlock afixy, konkrétně Warlock je pochopitelně nová, nová klása pro akolitu, takže tam je to docela logický. Máme tady, že nám přidá jeden na idoly a Prefix, který zvyšuje procentuální poškození Overtime, což se na něj bude strašně hodit, protože celkově Warlock bude obecně založený právě na různých jedech, na různých nekrotických poškozeních Overtime. Potom tady máme Bad Armor, zvýšený procentuální Spirit Frequency. Skutu Nick Fisher, což je jedno z těch kouzel. To je ta jeho ultimátka, se dá říct, která vyvolá na zemi takovou tu velkou prasklinu a vyvolávají se z ní duše. Takže tady budete mít víc duší, které se z něj vyvolávají a dávají víc poškození. Potom tady máme Helmu, procentuální šance, že vykástíme další tři projektily, pokud kástíme Chaos Bolt jako přímo, bez nějakého vyvolávání pomocí vlastně jako triggerů, což ten Warlock bude mít taky, že třeba bude hodně kouzel dělat automaticky, takzvaně. A což se do toho nebude počítat, tady do toho affixu. A potom tady máme Relic, který nám dává plus x nějakého fletového čísla, takže plus x levelů do Profane Veil, což je další kouzlo, taková ta mlha, do které se může proměnit, a zvýšený procentuální poškození Overtime. A bude to vypadat takhle, takže na těch předmětech se to bude vlastně takhle objevovat. Vidíte tady třeba 79% zvýšená šance Overtime, když máte ten element Overload. A Jo a myslím si, že ty předměty celkově vypadají moc zajímavě. Už to tady dokonce tady aplikovali na ty nové itemy, který si myslím, že ve hře budou taky vypadat moc dobře. Takže i lidi, kteří nekupují třeba nějaké skiny, což Last Epoch vůbec není o tom, že by vývojáři tam jako z nich sosali z lidí jako prachy za skiny, ale myslím si, že i ty základní v té hře budou teďka vypadat mnohem líp, než vyprávali dřív. Pojďme dál, máme tady Falconera, taky nová prostě klása, takže to dává smysl. Na idolce Scattering Suffix, který zvyšuje vlastně území, který kaltropy zasahují a mají šanci jako zničit armor nepřátelům. Potom tady máme další idolkový affix, nebo prefix konkrétně, který se jmenuje Winged a to je procentuální šance dát dvojitý damage s Falcon Strikem, což je jedno z kouzlo, můžete se podívat na moje video, kde všechny kouzla u Falconera vlastně popisu. Potom tady máme na helmě procentuální zvýšený poškození s dive bombou, další kouzlok s vaším vlastně sokolem a zvýšený vlastně i to území, do kterého to dává poškození. A potom tady máme body armor plus zase x levelu do explosive trepky a zvýšený throwing damage, což je naprostá pecka, throwing trapku bych možná chtěl právě hrát, takový build, který teda konvertuje trepku na bow damage, takže tady tenhle ten afix nebude pro mě úplně dobrý, ale ty levely do explosive trepky určitě budou. No a tady si zase můžete podívat na některý z těch nových předmětů a nový vlastně i typy těch idolek, a který vypadají taky jako nádherně. Jo, myslím si, že ve hře to teda jako nevypadalo úplně moc extra dobře, zrovna tenhle ten set obyčejný, ale jako je to prostě hezká změna. Prime dostane taky spoustu divorků. už jsme si o tom dokonce říkali, že bude mít hodně jakoby změn pro ty miniony, takže celkově si myslím, že lidi budou mega nadšený z toho, co teďka dělat s s Prime listou, s totemama, s novýma prostě samo se vším možným. A máme tady konkrétně taky nějaký nový ty, a prefixy, suffixy a tak dále, takže na idolku Reckoning, zvýšená frekvence a Expanding Stormstrike, takže nový vlastně kouzlo, který má teď předělaný dokonce, Primalista Prime Stormstrike, a, takže frekvence toho, že to vlastně dává to damage. Potom tady body armor plus x levelu do gathering stormu a zvýšený area zase jakoby jak je to velký to kouzlo a potom helma zvýšená šance na Stormstack, a když používáme gathering storm a hitneme nepřátele. Tady se zase můžete mrknout, nějaký nový primelist primalist věcičky, Myslím si, že taky je docela zajímavý, hrozně se těším na toho, uh, takový ty kostěný prehistorický věci, ty se mi teda líbí víc než tato, ale máme tady zase nějakou další ukázku, takovouhle chytinovou, to je jako nějaký mořský brouk nebo něco podobného. Tak, máme tady to, na co jste asi všichni čekali, nový uniky. Uh, já tady musím říct jednu věc a to je ta, že vůbec nejsem nějaký profesionál zatím tím vlast epoku a těch itemů je tam jako stovky. Takže nejsem si úplně jistý, že vám to popíšu úplně všechno nejlíp. Každopádně pojďme se podívat na první štít, který by měl mít velice dobrou synergii se Shield a to tím, že vám konvertuje jeho poškození do poškození, který máte jako z Reflecting a Fixu. Můžete se podívat, že nám to obecně dává plus 3 levely do Shield Rowu, což určitě bude super pro Sentinely. Potom tady máme 28% šanci, že uděláte retaliate se shield throwem když zablokujete 14% block chance, 113 damage reflektu, reflektovaná do attackerů a plus 1 throwing damage za shield throw za 10 damage refleknutý do attackerů tenhle to tady píšou přímo že by to právě mělo být pro tyhle ty buildy který a, hrajou právě shield throw a chtějí to jako spojit s nějakým konkrétním typem buildu který jak říkám nemám naštudovaný takže nebudu si hrát na chytráka tady ale jenom vám ukazuju vlastně úplně nový štít který možná někdo z vás využije ve Svou cestě. Pojďme dál. Máme tady další unik opasek. Tenhle ten opasek je hodně zajímavý. Přijdeme, že má úplně brutální mechaniky. Tou první mechanikou je, že všechny afixy, které na něm jsou, dává dvojnásobný po použití elixíru. Takže vy, když si prostě lupnete elixír, tak vám všechny tyhle ty staty vyskočí dvojnásobně, což je jako brutální, že najednou o 100% zvýšený armor, zvýšená prostě tady mana jako a tak dále, damage do nepřátel, takže jako hodně zajímavý. A zároveň, co to je ještě napsaný, tak uh, tady píšou, že dává taky additional jako potion sloty, více prostě slotů na, na elixíry za každý weaver's will item, který máte equipnutý. Takže předpokládám, že těchto těch weaver's itemů je víc opět opakuju, neznám všechny weaver's Itemy a, a, tak dále. Každopádně a, za každý tenhle ten item, který má tady tenhle ten, tuhle tu statistiku Weaversville, budete mít víc těch elixír slotů. A nejsem si úplně stoprocentně jistý, zase mě může někdo opravit, jak to přesně funguje, protože a, tady je taková šestka Weaversville. předpokládám, že se to nestahuje na to, že by vám to najednou dalo šest elixírů navíc, ale skutečně to jenom znamená, že prostě za tenhle ten opasek máte plus jeden jakoby potion slot k těm třem, který ten opasek dává v defaultu a potom jako za další prostě tyhle ty viewers itemy máte ještě další elixíry Nevím, říkám, nejsem úplně 100% si jistý. Každopádně, co se mi tady hodně líbí na tom, a tak je to, že vlastně mi to tak trošku evokuje jako nějaký alchemistický build, jo, jak kdybych mohl hrát nějakého Singeda nebo prostě něco, něco takového, což se mi strašně moc líbí. A určitě mám jako tendenci si to naštudovat a možná si to vyzkouším, protože jako používat elixíry a nějak prostě pomocí se nich jako buffovat a tak dále mě strašně láká. Dalším unikem, který je tady opravdu taky strašně zajímavý, tak jsou Falcon Fists, což jsou přirozeně jako určený spíše pro Falcona. Ale co je tady na tom zajímavého? Vyváři nám tady píšou, že a, předměty, které vlastně umožňují hrát bez zbraně, neboli prostě pomocí pěstěvek, což některý právě RPG jako umožňují. Například v Path of Exile je to taky, když máte nějaký ty Marauders Fist, nebo jak se to přesně jmenuje ten předmět, už taky nevím. A tak prostě najednou, když nemáte zbraň, tak máte nějaký prostě bonusový poškození a tak dále. Přesně stejným způsobem to vývojáři udělali i taky, protože na to měli ohlas vlastně od komunity a už dřív představili do hry podobný předmět, který tohle to vlastně dělal. Teďka se rozhodli udělat nové, protože měli vlastně pocit, že to bude dobře fungovat právě s Falconerem, který se potom dá se říct trošičku změnit do takového manka, který tady, jak vidíte, brutálně jako mlátí pěstma kolem sebe a dokonce to tak i vývojáři vlastně popisují, že s tím falkonem to bude mít dobrou synergii, ten falkon tam bude jako neustále kolem vás lítat a dávat nějaký bonusové poškození, aby tam prostě se promlátíte takový těství. když se tady mekneme na ten předmět, tak si můžete podívat, že tady dostaneme plus 13 Cinder Strike melee damage za level Falcon Rake, když jste unarmed, takže když nemáte zbraň. Takže vidíte, že tady máte brutální skalování poškození, když nemáte zbraň. 4% zvýšený Cinder Strike area, takže zase množství, do kterého útočíte, nebo ta, to území, když nemáte zase, když zase nemáte zbraň. Za každý level Falconry. Potom tady máte, když jste anarmnutý, tak vaše Falcon hity dávají a nebo Cindr Strike plus 4 milí damage a jedno zvýšený increase area po 6 sekund, takže to je víceméně hodně podobný efekt. Plus 3 do Cindr Strike plus 4 do Falconry plus 15 ml attack speed a plus 24 milí fire damage pro tebe a tvé miniony. Jo, takže obecně prostě tohle fakt funguje zároveň jako rukavky, zároveň jako nějaká brutální zbraň, která uh, jako de facto přijde jdete o nějaký afixy, protože nemůžete mít na sebe logicky jako dva itemy, ale i přesto si myslím, že tohle to jako nádherně skonvertuje určitý množství poškození pro ten váš build. A vypadá to fakt zajímavě. Opět, další build, který by mě lákal, škoda, že jenom na to nemám čas hrát všechno a všechno vyzkoušet, ale uh, už takhle to vypadá hodně zajímavě, jak tady i poskakuje, tak a je takový dynamický, tak to fakt vypadá jak nějaký mnich. Pořád nám to nepřestává. Máme tady Spine of Malatros, nový unique item pro a, zase warloka. Tenhle ten item konkrétně je zajímavý v tom, že mění i vizuál těch kouzel. Pokud si vzpomínáte právě na Kutunik Fisher, což je právě a, ultimátka warloka, která vyvolá na zemi trhlinu, ze které lítaj duchové, tak tohle stok, a, vlastně tenhle ten meč obouruční pro warloka, tak změní to kouzlo na a, ohnivý kouzlo a místo duší z toho vyvolává, vyvoláváte nějaký ohnivý O ohnivý duše. Můžete se mrknout, že to máš nějaký další bonusy, takhle to vypadá, vypadá to nádherně. Plus 3 do fire skillu, plus 2 do damage over time, takže nahoření a tak dále, plus 2 do akolit skillu. Utonic Fisher není kástí teda Flame Vipy, u Fisher Skill Tree aplikuje na Flame Vipy ze všech sursů, takže se změní i všechny vlastně noudy a všechny bonusy, které byly právě do toho, do těch spiritů, tak se překonvertují do těch vyspů. Plus 6% Critical Strike Multiplayer s Flame Vipa má za 10% ankapnutý nekrotický rezistence, takže čím víc máte nekrotický rezistence, tím víc ještě máte Critical Strike damage, když ty vyspy dají nějaký damage. A plus 68 spell damage, takže jako hodně zajímavý, v podstatě můžete Warlocka úplně předělat jako do jenom čistě ohnivého Warlocka, všechny ty poiznové a nekrotický poškození vlastně předělá to tady do toho a jako máte úplně jako novou postavu, nový typ úplně jako kásení a všeho. Teď jsem si uvědomil, že já jsem to četl jako Wisps, protože jsem si myslel, že to jsou duše, ale oni to nejsou duše, oni to jsou byče, teď jsem si to tady všiml. Každopádně opravovat se nebudu, je to ale brutální, mrkněte na to, jak to vypadá, jakože OK, zase prostě, proč se mi to sakra líbí všechno, oni fakt, ty výváři umějí to udělat dobře, jo, ať už vizuálně, tak prostě tím, že to je zajímavý, jako když se na to mrkněte, to je prostě cool jak Máme tady další item, uh, Vial of Volatile Ice, tato staviála dělá to, že konvertuje úplně zase kouzlo, Konvertuje to konkrétně kouzlo Acid Flask, který je pro Rogunu, který dává standardně nějaký ty poison damage, acid damage a tak dále. A konvertuje to do Coldu, takže do ledového poškození, který zároveň dává Frostbite Chance a kompletně zase přemění celý ten vizuál a celý to kouzlo, funguje. Takže vidíte, 100% poškození acid se konvertuje do koldu, poison šance ze všech sourců je konvertovaná do frostbite šance, 55% šance aplikovat frostbite na cold hit, 27% zvýšená zase area, 20% zvýšená cold damage a 69% eh, 9 zmražení nebo jakoby doba trvání toho, toho multiplayeru, toho smražování. Takže jako zase nádherný nový e, předmět, vidíte, že úplně to jako změní zase nový skill a e, najednou konvertujete úplně jako toho rouga do jiného typu i jako elementů a můžete to kástit úplně jako jiným způsobem. Tak jo, přátelé, já jsem docela fakt nadšenej. Hodně mě to potěšilo, tyhle ty protože jako tohle jsme viděli jenom tady nějaký čtyři nový uniky, viděli jsme pár affixů, ale zdaleka jsme neviděli všechno. A hrozně se mi líbí, že ty vyváře fakt poslouchají tu komunitu, protože všechny ty změny, které tady byly, tak u všech bylo napsané, že vlastně je to na základě komunity a že to takhle komunita chtěla a že prostě se tomu fakt jako věnovali. A já jsem tady řešil s pár lidma, že opravdu i na těch Twitch streamech a tak dále, tak ten vývář tam streamuje, poslouchá ty lidi, odpovídá na dotazy, jo, každou chvíli to tam prostě je a hraje přímo tu hru a u toho odpovídá těm lidem. Takže ty výváři jsou fakt úplně na next levelu, jo, protože to vidíte, že tu hru hrajou, že jsou i dobří v té hře, že jsou prostě v endgameu hrajou tam nějaký superový buildy a u toho fakt jako řešejí to, co je na té hře špatně. Já jsem fakt jako nadšený, myslím si, že tahle hra má velký potential. Už se tady ani můžete všimnout vlastně těch vizuálních změn, že ta hra už je taková jako temnější a ty světla tam dávají mnohem větší, jako takový ten ambientní styl a má to být ještě víc jako vylepšený do budoucna. Takže já se na to strašně těším a myslím si, že jakmile se vylepší ten vizuál a pořeší se pár věcí, jako nějaký gildy a podobně, tak tahle hra jako opravdu má brutálně našlápnuto. A takže Doufám, že tady s bude dlouho. Pokud se vám líbí, tak nahoďte, nebo moje video na tohle, tak nahoďte like osáka, napište mi, na co se těšíte, co se vám líbilo nejvíc z toho letošního videa. Letošního, no už mi to nemyslí. Dnešního videa. A mějte se skvěle. Vidíme se u dalšího videa. Čego. Na závěr jenom takový upozornění. Já samozřejmě jsem ve spolupráci s vývojářem a chtěl bych je i podpořit, takže se podívejte na jejich prior edice, kdy základní hru si můžete koupit už za 35 Eček. Myslím si, že opravdu za tu cenu ta hra bude minimálně jako hratelná. Podívejte se raději na moje videa, jestli vám to sedí, jestli se vám líbí grafika. Je to trošku v některých směrech samozřejmě zastarlejší, co se týče třeba grafiky, ale mechanicky a obsahově určitě nebudete zklamaní za mě. Takže myslím si, že výborná hra, která teďka má toho před sebou opravdu hodně updaty, budoucnost a já osobně ji budu hrát a budu na ní hodně natáčet. A hra vychází už 21. února, takže příští středu, takže určitě se uvidíme ve světě i teda a já se na vás budu těšit. Tak čau.